Haleluja. Já jsem moc rád, že tady můžu být na této místě. Děkuju za každého partnera, přátela naší misie. Děkuju za lidi, kteří se sem přišli podívat, poslechnout, co je misie a co děláme za práci. Amen. Haleluja. Ježíš Kristus se nezměnil. Amen. On je stejný včera i dnes, na věky. Haleluja. A také Boží slovo je stejný. A ono se nemění. A ono koná, čemu bylo posláno. Haleluja. Amen. Věříte Božímu slovu? Jo. Věříte Božímu slovu? Amen. Jste tady věřící nebo nevěřící? To jste vlastně. Haleluja. Haleluja. Díky Bohu. Haleluja. Narodit. Haleluja. Díky Bohu za Boží slovo. Haleluja. Amen. Jak říkal Pavel, co to mám za košili krásně barevnou. Já vám řeknu, takhle chodí muži Nikaraguji na severu. Haleluja. Boty, kalhoty, pásek, takovou košili a takový de sombrero. Haleluja. Haleluja. Mučečo de norte, chlapec ze severu. Mm-hmm. Haleluja. Muchacho de norte, amen. Haleluja. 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 Bůh je dobrý. Haleluja. Víte, já chci s vámi sdílet to, co mám na srdci, a je to povzbudit vás. Povzbudit vás a motivovat vás. Já mám na srdci vás povzbudit a motivovat. Moc a moc pozdravuje moje manželka Pavla. Všichni, kteří ji znáte a těšili jste se na ní, tak se hodně a hodně moc omlouvá. Ale jak máme 21 měsíců otičku, no tak je to dost náročný. My běháme za ní. Neběhá za náma, ale my běháme za ní. Takže... Víte, takže užíváme ten čas, který tady jsme. Haleluja. Já chci jenom říct, že to je obrovský zázrak, že máte holčičku. Za to tak vděčný, pojďme dát slavu Pánu za to. Amen. Skutečně, když jsme byli tady v Čechách, tak nám Bůh nám zaslíbil, že budeme mít dítě. Amen. Že budeme mít dítě. Ano. 12 let jsme čekali na dítě. 12 let jsme čekali na dítě. Všecko podle bezpečí a všecko, jak se člověk může tady naplánovat. Jistota. Kam budeš chodit doktorovi, k ženskému doktorovi, kam budeš chodit na kontroly, kam budeš chodit tamhle, kam budeš chodit, kde budeš rodit, kdo bude tvůj asistent při porodu. No jo. Haleluja. Kolik sester budeš mít kolem sebe, potom kolem lůžka, haleluja, který ti budou pomáhat. A nás Duch Svatý přivedl na druhý konec světa. Ano. Do džungle. Haleluja. Vrátili jsme se z džungle a Paula byla těhotná. Haleluja. My to nevěděli, my jsme šli do džungle, tak už měla několik týdnů, měla plod v sobě. A my to nevěděli. A Paula pila kokosový mlíko, kokosovou vodu, která je vlastně anti. Takže tam pijou ženy, když nechtějí mít dítě, tak pijou kokosovou vodu. To je anti. Aha. A my to popíjeli jako tu nejlepší dobrutku, kterou jsme tam dostali. Haleluja! Protože vás tam vítají vždycky kokosem. Skalitnou kokos, odřezají ho, naštípnou a podají vám. Místo kafe vám podají kokos. Haleluja! Můžete se podívat. Tady mám tady tu fotografii, to když jezdí na řeku. Tak jsem si to nechal, nebo Paula mi to nechala dát, tak do té folie, aby voda mi to nezničila, takže holky jsou se mnou. Amen. Haleluja. Haleluja. Jak se jmenuje? Jmenuje se. Naše dcera se jmenuje Eriška Bendita Nika Klinger Klingerová. Překlad znamená Bůh přísaha, požehnaná Nikaragujka Klinger Klingerová. Amen. Wow. Haleluja. Haleluja. Já s vámi budu sdílet o důvěře Boha. Amen.
Věříte svýmu stvořiteli. Ano. Věříte tomu svýmu Bohu. Věříte Ježíši. Ano. Věříte Božímu slovu. Věříte mu. Já když jsem četl kapitolu z Židům, 11. kapitolu, tak jsem si četl roky a roky a roky. A já jsem si myslel, že žiju víru. A já jsem víru nežil. To je kapitola o víře. To je kapitola o víře. A já jsem tu víru nežil. Nalezne syn člověka víru na zemi, až se vrátí. Nalezne víru syn člověka, až se vrátí sem na zem. Nalezne ji. Nalezne ji. Nalezne nebo nenalezne? Nalezne. Haleluja. Pojďte se mnou do Židů. 11. kapitola. Hej, pane, šába se, komu mosája si. Haleluja. Jedenáctá kapitola. Abel věřil. A proto. Henok věřil. A proto. Noé věřil. A proto. Abraham věřil. A proto. Sára věřila. A proto. Abraham věřil. A proto. Izák věřil. A proto. Haleluja, pane. Mašada, rabo. Mojžíš věřil. A proto. Víte, co znamená a proto? Skutek. Víra má skutek. Amen. Víra bez skutků je mrtvá. Nalezne syn člověka víru tady na zemi, až se vrátí. Víra musí mít skutky. Víra bez skutků je mrtvá. Mám jednoduchý poselství. Jednoduchý poselství. A křesťané, kteří chodí do církve každou neděli, tak to znají. Jo, víru, to já o ní vím. Máš tolik informace. Ale víra není to, o čem ty víš, nebo co ty o ní víš, ale co děláš. Haleluja. Víra není, co ty o ní víš, ale co děláš. Kašto. Haleluja. Víte, já mám rád jeden misionářský příběh, ono jich je víc, ale mám rád příběh Jonáše. Musíš zůstat zakazatelnou, že tady si ve stíně. Amen. Já jsem rád na světle. Haleluja. Haleluja. Víte, víra má skutky. Víra má skutek. Víra bez skutků je mrtvá. A víte, co je napsáno v 10. kapitole v Židům? 35. verš. Nestrácejte proto odvahu, neboť bude bohatě odměněna. Tady je odvaha. Takže ty jsi přijímal Pána Ježíše. Tady to začíná. Nestrácejte proto odvahu, neboť bude bohatě odměněna. Potřebujete však vytrvalost, abyste splnili Boží vůli a dosáhli toho, co bylo zaslíbeno. Co bylo zaslíbeno? Víš, co je tobě zaslíbeno? Co je tobě zaslíbeno? Co je zaslíbeno? Co je zaslíbeno? Nebe. A tady máš. Nestrácejte proto odvahu, neboť bude bohatě odměněna. Potřebujete však vytrvalost. To není žádná 50 metrovka. 50 metrů, rychle si to odběžíš, 50 metrů. Jo, to já jsem kdysi pracoval pro Pána, jo, před 5 lety, no jo, to jsem makal, já jsem byl na každé evangelizaci, já jsem byl tamhle. A kde seš teď? No víš, já jsem to nejlepší dal Pánu. A teďka, ne, teďka já už odpočívám. Haleluja! Potřebujete však vytrvalost, abyste však splnili Boží vůli a dosáhli toho, co bylo zaslíbeno. Haleluja! My potřebujeme vytrvalost. Každý z nás potřebuje vytrvalost. Proto jsme Kristovo tělo.
a Kristovo tělo drží pohromadě a my se potřebujeme pozbuzovat a motivovat a děláme to společně. Ne, že některý sedí a další makají jako šrouby. Ne, že to je pastor, že to záleží na pastorovi, anebo na vedoucích, na starších. A nebo pastorová manželka, jo, ona je šikovná, ona to udělá. Ne, jsme Kristovo tělo. Já teďka nemluvím o tom každému, co máte zadar, ale já mluvím, že jsme Kristovo tělo. Ježíš řekl, jděte. A většina z nich přemýšlí, nás přemýšlí, co to znamená jít. Jít je jít. To není stát. Jít je jít. Amen. Když jdeš, tak jdeš. Amen. Jděte do celého světa a každé evangelium všemu stvoření. Jak můžou lidi uvěřit? Jak můžou lidi uvěřit? Jak můžou lidi uvěřit? Aby slyšeli. Takže my potřebujeme jít. Někteří jsou požehnaní podnikání. Tak jim Bůh žehná podnikání a můžou financovat, jdeme tomu evangelizace. Haleluja! Evangelizace, ale velký evangelizace. Velký evangelizace. Nejenom skupinka. Ale aby se spojili církve, denominace a o co nám jde? Aby denominace, aby bylo, aby rostly království denominace. O co nám jde? Aby rostlo království denominace. Ne, nám jde o království Boží. O království Boží, protože jsme Boží děti. My nejsme děti denominace. A můžeš si tam dát jakýkoliv jméno. My jsme Boží děti, takže nám má jít o tom, aby rostlo Boží království. Amen. O, bratře, víš, to je moc hluboký. Víš, to je moc vysoký. Víte, Judáš slyšel od Boha, co má dělat. A šel tam, nešel tam, utekl pryč. Každý z nás máme nějaký Ninive. Každý z nás máme nějaký Ninive. A co udělal? Ha? Pojďte se do Jonáše, pojďte, prosím vás. Jonáše najdete v Malých prorocích. Já moc času nemám, já to chci tak nějak to nahustit, jak to jde, protože vám chci říct co nejvíc. Haleluja. Jonáš. První kapitola. Stalo se slovo Hospodinovo k Jonášovi, synu Amitajovu. Jonáš slyšel Boží slovo. Jonáš slyšel Boží hlas. Vstaň, Jonáši, vstaň. Ne, aby seděl. Jonáš seděl pravděpodobně. Nebo ležel. Tady je vstaň. Takže byl asi takovým, na takovém místě, asi jak jste teďka vy, protože vy posloucháte, tak sedíte. Takže vstaň! Vstaň! Vstaň, Jonáši! Jdi do Ninive! O! A to je toho velkého města. Ha. Velký město. Haleluja. A volej proti němu, neboť zlo, které páchají, stoupilo před mou tvář. On, Jonáš, znal svýho Boha. Poznáte to podle toho, jak je to napsáno tady právě v Jonášovi. 4. kapitola. Pojďte tam se mnou. Viděl jsem, Jonáš, tady. Viděl jsem, 4. kapitola, 2. verš. A tady je, viděl jsem, že jsi Bůh milostivý. Jonáš ví, že Bůh je milostivý. Plný slitování, schovývavý a nesmírně milosrdný. Že tě jímá lítost nad každým zlem. On zná Boha. Jonáš zná Boha. Ty ho znáš taky. Jestli jsi znovu zrozený, tak ho znáš taky. Protože Bůh nás tvořil, láska tvaruje a Bůh si nás vytvaroval a ta láska se vtvarovala do každého z nás. Do věřících, který jste tady vy, i do nevěřících, který jsou ještě venku ve světě. On stvořil každého člověka.
úplně každýho. Láska tvaruje. Ale my lidé jsme utekli daleko od Boha. Takže tady Jonáš ví, jaký je Bůh. Představte si to, že vy víte, kdo jaký je, a vy utíkáte na druhou stranu. Co to znamená? Že se ho bojíte? Když tady on ví, jaký je Bůh, vidíte to? Já jsem se tam krásně našel. Já nevím, jak vy určitě ne, ale já jsem se tam tolikrát našel. Když odpovšimnej sám sobě, tak se tam sám najde. Ale Jonáš stál a uprchl do Taršíše. Pryč od Hospodina. Sestoupil do Jafy a vyhledal loď, která plula do Taršíše. A zaplatil za cestu. Když ty víš, co máš dělat, a tomu já věřím, že většina z vás víte, co máte dělat, ale vy, místo toho, abyste šli do Ninive, tak utíkáte do Taršíše a vy ještě doslova zaplatíte za to, takže vy tvrdě zaplatíte ty peníze a říkáš teda život tady na zemi, křesťanský život tady je tak těžký. Takovejhle je skutečně těžký život, když ty utíkáš pryč do Taršíše. Když pryč utíkáš od požehnání, utíkáš na druhou stranu. Bůh tě chce mít někde jinde, on tě chce mít Ninive. A každý z nás máme nějaký Ninive. Každý. Pak dále, budu číst. Zaplatil za cestu a stoupil na loď, aby s nimi plavil do Taršíše. Pryč od Boha. Vidíte to? Jonáš zná svýho Boha a utíká pryč. On by mohl dělat učitele, o, že, co ví všecko o Bohu. Tady neslyšíte a proto. Tady nečtete a proto nikde. On utíká od svýho Boha. Nalezne syn člověka. Nalezne syn člověka víru tady na zemi, až se vrátí. My se potřebujeme každý z nás vrátit zpátky do Ninive. Každý z nás. Dělat to, co máme dělat. Třeba se to zdá tobě, nebo ti to připadá, že to je veliký. A ty to nemůžeš dělat. Právě proto, že to nemůžeš dělat, tak je to Bůh. Tak je to Bůh. Tak je to tvůj Pán Ježíš. Tak je to tu cesta Duchu Boží, který tě tam vede. Protože to je to, že ty najednou přijdeš na místo a řekneš, já tě potřebuju, můj Bože. Já potřebuju, aby ty jsi byl vepředu. Najednou ty seš malinký, seš vzadu a najednou na scénu přichází Kristus. Ten pomazaný, s tím pomazáním, nežije už ve mně Kristus, ale já žiju. Nežiju už já, žije mě Kristus, já nežiju. Kristus ve mně žije. Ne ten Zbyněk, který nemůže dělat nic, ten, který neumí jazyky a jede tamhle do Španělska. Haleluja, tamhle do Latinské Ameriky. Já neumím španělsky, já jsem neuměl španělsky, já jsem nerozuměl španělsky. Nerozuměl jsem. Pává rozuměla dobře, protože překládala tady už kazitele z Latinské Ameriky. Ale já jsem nerozuměl a nemluvil. Sláva Pánu. Ale věděli jsme, že to je naše cesta. Byli jsme tady, zázemí, mě 45 let bylo. Už pomalinku jsem mohl přemýšlet nad důchodkem. Jej, doma nebylo. Já o tom mluvím schválně, protože někteří tady z vás taky uvažují. Přijde 40 a už říkáš, musí dělat nějaký pojištění důchodový. No jo, se ti nabízí různý věci. No jo, ano. No jo, vlastně musím myslet na zadní kolečka, že jo? No jasně. To je víra, že jo? Myslet na zadní kolečka, no jo. A teď přijdou nemoci. A přijdou nemoci. A co zuby, když si aspoň bolet zuby? Pavla měla hlídala děti, užívala si to s dětma mezi cizincema. Dobře to měla placený. Já měl v práci dobrý místo a víte co, byl jsem tak spokojený, že mě i začalo růst břicho. Někteří z vás mě znáte, jak jsem vypadal.
Haleluja. Je to pravda, Peťo? Je to pravda? Tady Petr, my ho máme jako vlastního syna. Haleluja. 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 Víte, tohle co to víra není. Já jsem myslel, jak žiju vírou. A když jsem potom byl sám upřímný, tak jsem říkal, tohle to je všecko, co máš pro nás, pane. Co ty veškerý zaslíbení? Co ty veškerý proroctví, který už na tebou bratři a sestry se modlili a skladali na tebe ruce? Co ten dar, který je v tobě? No možná někdy. Já věřím tomu, že už většina z vás jste na tom místě, že už nechcete být to dalšíši, ale chcete jít do nenebe. Pro nás se stalo Nineve, Nicaragua. Řeka Bokaj mezi domorodí indiáni, Mayagna. Já jsem neuměl a neumím mluvit Mayagna. Řekl nám slovo Ampatman. Ampatman znamená, jak se máte. Víte? Ampatman. Jak se máte? Hejda. Haleluja. Já věřím, že se máte dobře. Takže ten Jonáš. Najednou Bůh stvořil velikánský vítr na moři, uvrhl tam vítr na moře a rozpoutala se velikánská bouře. Lodi hrozilo ztroskotání. Lodníci se báli a upěli ke svému bohu a vrhali do moře předměty, které měli na lodi, aby ji odlehčili. Ale Jonáš sestoupil do podpalubí, ulehl a tvrdě usnul. Přišel k němu velitel lodi a řekl mu, co je s tebou, ospalče? Vstaň a volej ke svému bohu. Vidíte to? Jonáš, který zná Boha, ví, jaký Bůh je, utíká daleko od Boha, zaplatí za cestu, najednou je bouře, tam volají o pomoc, haló, pomoc, vyhazují tam, když tam budete číst dál, tak tam vyhazují věci do moře, aby ulehčili lodi, aby se zachránili. Jonáš jde do podpalubí, lehne si a spí. Přijedou bratři z Latinské Ameriky, přivezou nám probuzení. Tudle, nudle, kdo ti jste přiveze? Odpaloče, stále. Tudle, nudle. Nikdo ti nepřiveze probuzení. Amen. Nikdo nám nepřiveze probuzení do českého národa. Nikdo. My potřebujeme začít pracovat společně. Ne denominačně, jakože jedna denominace, ale spolu s denominací, mezi denominačně a dělat ty evangelizace a dělat ty kampaně velikánský, protože na jednu denominaci to je velikánský zátěž, veliký zátěž, společně. Amen. A děláme to společně. Společně. Vidíte toho ospalce Jonáše? Nebo další ospalec, vám řeknu, možná, když se tam najdete. Ospalec řekne bratrovi, který je zapálený a utíká, a říká mu, ten ospalec mu říká, bratře, tohle to nesmíš takhle dělat. No jo. To nemůžeš takhle dělat. Říkali mi bratři, to nemůžeš takhle zbínku dělat. Nemůžeš jít na misi tamhle. Nemáš zbudovaný charakter. A já jsem se podíval na toho milýho bratra a řekl jsem mu, když tady budu sedět na židli, tak se mi nikdy nezbuduje. Charakter se mi zbuduje, až půjdu a budu dělat ty věci, které mám dělat. Tak se bude budovat tvůj charakter a také se zbuduje i můj. Na mě koukal a říkal, ty nemáš zbudovaný charakter, ty. Jo. Abraham uvěřil. A proto. Amen. Izák uvěřil. A proto.
Sára uvěřila a proto Pavel uvěřil a proto můžete si tam dodat každé svoje jméno a proto. A proto děláš ty věci. Protože víš, co máš dělat. Víra je poslušná. Víra je poslušnost. Jednoduchý poselství. Víra je poslušná. Jednoduchý. Není to o tom, co ty o víře víš, ale co děláš. Děkuju všem partnerům, který jste se napojili a poslechli jste Boha, že se máte napojit a modlíte se. Posíláte nám finanční semena. To je a proto. Vy jste uslyšeli od Boha. A proto já jsem tady a můžu tady být a já vám chci srdečně poděkovat. Haleluja. Zatleskněte každému Ježíši. Haleluja. Protože Ježíš je hoden. Amen. Haleluja. Haleluja. Zjevení 7. kapitola, 9. verš. A 10. Zjevení. Zjevení. 7. kapitola, 9. verš. Potom jsem viděl hle tak veliký zástup, že by ho nikdo nedokázal sečíst. Ze všech ras, kmenů, národů a jazyků, jak stojí před trůnem a před tváří Beránkovou, oblečení bílé roucho a palmové ratolesti v rukou a volali velikým hlasem: Díky spasiteli, Bohu našemu, sedícímu na trůnu a Beránkovi! Haleluja! Tady je, aby každý kmen, každý jazyk, každý národ. Proč Evropani přišli do Latinské Ameriky, do Nikaraguy, na řeku Bocay mezi Indiány? Řeknu vám to, proč. Je to jednoduché. Protože je hodně křesťanů, kteří utíkají do Taršíše, místo toho do Nineve. Bylo by to snadnější, že Nikaraguec půjde pracovat ve svý zemi víc na sever, mezi Indiány. Ale nechce jít. Nechce jít. Za první. Strach. Pohodlí. Žádné jistoty. Nemám tolik peněz. Co tam budu jíst? Tam nepůjdu se svou ženou. A tak ten stojí tady, v Čechách. My si vybíráme takové jednoduché cesty. To není víra. Proč nedělat ty věci těžší? Boží slovo neříká, že bude všechno jednoduché. Tam to nenajdeš. Amen. Nenajdeš, že je to jednoduché. Jednoduchá cesta. Bez problémů to tam nenajdeš. Jsme tady na zemi, ďábel zkouší různý finty a buď my posloucháme Boha a jdeme, děláme ty věci a posloucháme i prosíme i o moudrost, co jak máme dělat, protože nás chce, co? Dělá s vámi nějaký na schvály. Jdeš se svojí ročkou. Já to moc dobře vím. Hodně mám naježděno po loďce. Já jsem nikdy mě netáhlo a nebavilo sjíždět řeku. Já nevím, možná nechci vás někoho z vás urazit, který vy si žijíte řeku. Ale je to jistě hezký, ale mě tohle to nikdy nepřitahovalo. A dneska jezdím po řekách a řeknu vám, že adrenalin mě děkně nelítá z uších ven, jo. Pro vás krokodýly, hadi, velký opice, aleluja. Já nejsem dobrodruh, nejsem. Jsem Evropan, jako jste vy. Mám 9 tříd. Ze světa by řekli, o, ty nevzdělanče. Koho si Bůh povolává? Koho si Bůh povolává? No koho?
prvním Korinským to máš napsaný. Se na to podívej, koho si Bůh povolává. No. Kdo by byl oslavený? Co? Člověk? Aby mohl říct, podívej se, jaký já jsem. Ne. Aby byl Bůh oslavený, dobrý otec, který se o nás dobře stará. Věříš mu? On se o tebe postará. Jenom mu uvěř. Jednoduchou, prostou vírou. Že je dobrý a postará se o tobě. Že nebudeš žebrat ty o chléb, ani tvý děti. Když jsme odjížděli odsaď, tak my jsme měli, řeknu vám pravdu, zaslíbeno, že budeme mít měsíční podporu 4000 korun. Naše misie. To bylo všecko. My jsme potřebovali, aby jsme byli zastřešení, tak nás, že jsme šli na poradu s KMS, byla porada KMS, křesťanské společenství, co mají na starost misi. A tam jsme byli pětičlenná porota, tak se dělá. A my jsme tam byli s Pavlou a jeden bratr, který tam dělá tam ředitele, tak řekl, tady jsou Klingerovi. A ptejte se jich, na co to, abyste mohli být přijmuti. Ptejte se vy, aby bratři, co vás zajímá, aby jsme mohli je přijmout do toho KMS, abyste byli zastřešeni. Protože tady to je dobrý pro misionáře, protože jak dělají reklamu té misi, tak vlastně je to odlehčený od daní. Aby na nás nemohli přijít ze světa, že my neplatíme daně. A oni jsou od tohohle z toho odsvobozeni. Abyste tomu rozuměli. A jeden bratr říká, dával nám takovou otázku. Kolik knížek jste přečetli? O šokách. O čem? Šoky kulturní. No jo. To bude já vám něco řeknu. Když přijede člověk z vesnice do Prahy, tak má takovej šok. A co ten člověk z té vesničky, co si tak vyčetl, že jo? A takhle to je obrátit. Říkám, bratře, já jsem četl a čtu jednu knihu. A on říká, a jakou? A říkám, Skutky. A tam to je. To nečekal. Další bratr říká, ajajaj, kolik máte partnerů a kolik budete mít jako zázemí, jako kolik máte peněz, tak zaslíbeno, přislíbeno. 4000. A jaký denominace za vámi stojí? Máme dvě. Tak jsme to vyjmenovali a říkali, takže 4000. Aha. Se 4000 to chcete letět do Latinské Ameriky. Zase daní a tam pracel. 4000. Aha, jo. Nezbláznili jste se? Ne, nezbláznil jsem se. Já znám svýho Boha. A řekl jsem, já jsem sázel semena, finanční semena, do různých služeb, ano. Který mě Bůh dával na srdce. A já věřím, amen, že ty semena rostou, amen, a přinesou nám úrodu. Že nám přinesou úrodu. Na mě koukala a říkala, tomu nerozumím. Ne, víra se nedá pochopit hlavou. Když něco děláš vírou, jsi o tom přesvědčený, dělej to. Druhý ti říká, co ti říká hlava? Na to se, nech to být, dělej ty věci vírou, jenom víra. Víra nemá mozek. My máme mozek, abychom někdy přemýšleli, ale někdy nám to je překážce, zbytečně. Amen. O, můj bratře, to máte fakt málo. Říkám, máme víc než dost. Víc než dost. Víc než dost. Bůh ti nedá to, co ty potřebuješ, když budeš teďka sedět tady takhle snažit. No. To ti nedá.
Vždyť ti to začne přicházet, že jdeš a děláš ty věci. Jdeš do Ninive a děláš ty věci, které máš dělat. Každý z nás víme, co máme dělat. Je to jednoduchý. Tam je, jděte do celého světa a kažte evangelium všemu stvoření. Amen. Jo, mě je málo, já jsem dítě a zase, já jsem zase hodně starý. No jo, to víš, no. Ty jsme občany nebeského království, tak jdeme společně. A jsme vůbec občany nebeského království? No to víš, že jsi občan nebeského království. Jo, no. A co dělají občany nebeského království? No občany nebeského království budují Boží království. Amen. A nemusí denominace. Nesme odjížděli tady odsaď České republiky, tak aby nám stát nemohlo přijít na to, aby nám nerostl druhý tady z VZP, tak byla jediná cesta pro nás nechat trvalý bydliště. Zdát se, měli jsme byt, tak asi v hodnotě 2 nebo 3 miliony. Odezdali jsme to majitel, měli jsme dekret všecko. On by nás nemohl tam tu vyhnat nic. A my jsme, on nám řekl, já nemám peníze. Říkáme, tak potom, když budete něco na srdci, tak nám pošlete. Zatím jsme neviděli u něj ani korunu. Ale my jsme šli, my jsme nečekali, my jsme věděli, že máme jít. Bylo to za 5 minut 12. Za 5 minut 12. Amen. Pozor na to. Jo. Za 5 minut 12. Za 5 minut 12. Nejsou to už roky a roky. Jsou to měsíce. Amen. Ono to utíká rychle. Rychle. A syn člověka se brzy vrátí. Amen. Nalezne díru tady na zemi. O co nám jde? Abychom rostli profesně v našich podnikání, rostli v našich prácech. Ono to je dobrý. A máš čas? Máš čas na to, aby ses zapojil do Božího království, aby stál zapojený a pracoval? No protože země, stát na tebe dává takový tlak, že už potom nic ani neděláš, protože jsi tak unavený. Je to pravda? Je to pravda. A ještě ti řeknou, tak, abys tady mohl zůstat, takže my ti necháme ty peníze, které máš, ale přidáme ti práci. No. Jo. Jsme občané nebeského království. Díky, pane. Jsme občany nebeského království. Každý z vás máte Božího ducha. Já vám ženám ve jménu Ježíše Krista, aby vy jste rozpoznávali a rozpoznali, jak vás Boží duch vede. Ten čas se krátí. Lidi jsou po celém světě, ještě kteří neslyšeli evangelium. Jsou lidi, kteří neznají jméno Ježíše Krista. Proto nás Bůh tam přivedl na druhý konec světa. A my jsme se probouzeli a říkali jsme, ale to je nějaký divný, kdy tady jsou evangelické církve a jak to, že tady nemají jméno Ježíše Krista na té řece. Řeknu vám proč. Protože jde víc o to, aby rostlo království Assemblea de Dios, než aby jim šlo o to, aby rostlo Boží království. Ty si tam udělali, my jsme tam pod Assemblea. Řeknu vám to upřímně. Jsme tam pod Assemblea de Dios. Je to velikánská církev. Velikánská denominace a má tam vážně hlas i zvuk. Dost velký. Oni založili univerzitu tam v džungli Martina Luthera. Mezi Indiány. Jsou tam dvoje Indiány. Miskito a Mayagna. Mayagna, ty vzývají jméno Ježíše Krista. Mají i svoje Boží slovo přeložené do Miskito. Ale Mayagna na řece Bokaj nemají nebo neměli žádný Boží slovo. Neměli, my jsme tam přišli. Neměli žádný Boží slovo. A nepoužívali jméno Ježíše Krista a nazývali ho Papang Mini. Papang Mini znamená malý otec. Copak Ježíš Kristus je nějaký otec? Copak Ježíš Kristus má nějakou ženu? Nebo měl nějakou ženu? Teď je to lež,
To je pekelný tohleto. Takže tady ty indiány, tady ty stvoření nádherný k božímu obrazu. Ďábel jim ukradl jméno Ježíše Krista. A Bůh se nás tam povolal, my jsme nevěděli ani jak, proč, jak tam máme pracovat, protože ty vidíš kolem sebe církve, tam je Assemblea de Dios. Jenomže najednou Duch Svatý nám ukázal. Jen jde o tom, že aby rostlo jejich denominace, jejich království. A takhle se to tady. Tady je spoustu církví, dejme tomu Čechá. Není zase tolik, jako v Nikaraguji. Tam rostou jako houby po dešti. Tam na ulici, jedné ulici jsou dvě, tři církve evangelické, úplně normálně. V tom městečku, kde my jsme, to má asi 50 tisíc obyvatel. Sedm rádí. Kolik máme my? Nikaragua patří mezi nejchudší země z celé střední Ameriky. Je to rozvojová země. Panama, to je bohatá. Kostarika, ta je bohatá a každý den tam rostou nový a nový zákony. Že lidi musí poslouchat každý den rádio nebo televizi, aby zjišťovali nový zákony. Jak to tam jde rychle. Amen, skutečně, říkám vám pravdu. Akorát, že to je, tam rostou ty rádia, ale vypadají jinak. Je to betonová zítka, taková nějaká místnostka, jako komůrka, jako mají ženy třeba z kuchyni jakou špajs, tak to kvůli malinkýho, píchnou tam anténu, také nahoru, na střechu, nějaký ten přístroj, no a už je rádio, to je rádio. No vidíš. To je rádio, jo, muzika, co tam jdu pouštět? Tam s tím se nedělají problémy. Tady jo, tady jsou autorský práva. No jo. Tady jsou autorský práva. No jaký chvál, jakou muziku tam jdu pouštět. Tam se s tím nedělají problémy. My jsme scháněli originální dívku nebo CDčko nějaký. My ho nesehnali. Tam se kopíruje, úplně normálně se kopíruje muzika. A v rádiu, jakýmkoliv, si každý pouští, co chce. No Tady je hodně, co? Tlačí. Hodně. Potřebujeme, aby se postali a začali dělat, aby věděli, že tady je Boží lid v tomto národě. Amen. Haleluja. Je potřeba nás vidět víc po těch ulicích, abychom vážně šli nejenom jedna denominace, ale abychom se začali propojovat a dělali to ve velkém. Nás tak zná svět z toho, že vlastně se hádáme mezi sebou. A takhle děláme jeden druhýmu. Já to věděl, že on spadne. Já to také mu nastaví a řekne, já to věděl, že spadne. Potřebujeme jít společně. Já jsem tady, abych vás pozbudil. Abyste spolíhali na Boha. Nespolíhali na sebe. Abyste mu věřili. Abychom dělali ty věci. Potřebujeme se navzájem. Kdybyste se tady nemodlili, tak už jste byl dávno mrtvý několikrát. Několikrát. Já jsem předtím slyšel o modlitbě, ale potom, když jsi na místě a ty potřebuješ modlitby za to, a najednou vidíš, jak se to stělesňuje a najednou, jak to pracuje. Že Bůh vyslýchá modlitby a konají se. Oni nejsou tak podle tvý skutečnosti, jak podle tvý představy, jak ty si představuješ. Ne! Bůh je dobrý. Máme dobrýho Otce. Amen. Máme dobrýho Otce. A víte, co udělal potom Jonáš? Jonáš se Otce přiznal k tomu, že je ten a ten, protože se ho ptali. A on řekl, já jsem Izraelec, Boha živýho, který stvořil úplně všecko. Hoďte mě tam do moře a uvidíte, zachráníte se. Tak oni ho hodí do moře. Takže Jonáš najednou padne do toho moře na dně a najednou tam se modlí a volá ke svému Bohu. Bůh je tak dobrý. A najednou poslal tam velikánskou rybu.
Nenechal ho tam. Nenechal ho tam. Amen. Jestli jsi odešel z Ninive, nešel jsi do Ninive a šel jsi do Taršíše. A už teďka jsi teďka fakt hodně dole. Zavolej k Bohu. Zavolej k němu. Amen. A on ustrojí pro tebe speciálně takovou rybu, která tě polkne. A z toho moře, kde ty seš, kolem tebe ty už jenom vidíš různé věci. Tak jsi zadlužený. Problémy. Jeden problém za druhý. Moře. A hloubka moře. To jo. Nejprve hledejte Boží království. Amen. Ostatní vám bude přidáno. Co to je hledat Boží království? Co to je hledat Boží království? Takže ten Jonáš, který tam ovolal na dně moře, těch problémy kolem něj, připluje ryba, spolkne ho. A ta ryba měla za úkol přesně na břeh, k břehu, vemte si to, tady už nic neplatil Jonáš. Jonáš už nic neplatil té rybě. No, aleluja. Už nic neplatil. On jí nedal žádnou perličku nebo něco. Nic jí nedal. Nedal jí nějaký žmolek, nějaký mouky, že by dal. Nic. Vidíte to? Na břehu tam ho vyplivl ta ryba. A on šel a šel procházet to Ninive. Procházel a zvedl svůj hlas, že jo, a tam volal ještě 40 dní a bude tato město bude zničeno. A najednou to uslyšel král a ty jeho pomocníci a vydal půst. A tam se začali všichni postit a začali hledat Boha. A Bůh uviděl, že ty lidi, tam je změna. Takže Bůh zachránil to město a každého, kdo tam žil. Každého. Vážně, to si přečtěte, to je krásný příběh. Já to mám moc rád. Já mám rád takový jednoduchý příběh. Nic složitýho. Ale Jonáš ten byl smutný. Jonáš byl smutný, potom tam takhle sedí. Tak ten sedí a najednou tam pálí sluníčko a píchá mu to do hlavy a Bůh stvořil stožec a ten vyrostl. Rychle vyrostl. A Jonáš najednou říká, je to prýmový, mě už to sluníčko nepálí, nepíchá mě do hlavy. A najednou ten stožec přišel nějaký hmyz, naťukal to, nakousal a ten uschl. Ten byl tak naštvaný, ten Jonáš. Ten byl tak naštvaný, že ten stožec zase odchnil, už prostě byl jiný. A Bůh němu promluvil. A co mu řekl Bůh? Pojďte se podívat. Čtvrtá kapitola. Čtvrtá kapitola, 10. verš. Hospodin řekl, tobě je líto skotce, s kterým jsi neměl žádnou práci, jemuž jsi nedal zrůst. Přes noc vyrostl, přes noc zašel. A mně by nemělo být líto Ninive toho velikého města, v němž je víc než 120 tisíc lidí, kteří nedovedou rozeznat pravici od levice a v něm je i tolika dobytka. Vidíte to? Amen. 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 Sláva Pán. Amen. Pán dosté, brzy, Amen. Já nebudu hrát na marakas, to je typický nástroj Latinské Ameriky, ale tady to je dárek pro hudební skupinu. Haleluja.
Sláva, pane. Děkujeme jenom pro sobě. Chci vás vážně pozbudit a motivovat, že ty věci, které se ti zdají tobě nemožný, všecko je možný tomu, kdo věří. Všecko je možný tomu, kdo věří. Všechny ty věci jsou možný tomu, který věří. Všechny. To pak se Bůh změnil. On přesně věděl, že přijdou různý tlaky. On to věděl. Ale jdeš s ním a máš vítězství. Kristu Ježíši mám vždycky vítězství a vždycky mám východisko. I když jdeme tomu, přijdu nějaký problémy. Haleluja, ale já věřím tomu, já tě hledám, můj Bože, hledám tvoji tvář. A hledat jeho tvář znamená, je to i psáno v žalmu, že když hledáš jeho tvář, tak to je hledáš i jeho vůli. Amen. Když hledáš Boží tvář, tak hledáš jeho vůli. Takže neměj žádný starosti. Nedělej si starosti. Neděje si starosti o to, co bude zítra jíst. Proč to říkal Ježíš? To říkal jenom těch 12, nebo té skupině lidí, kteří chodili s Ježíšem? Nebo že to platilo jenom pro tu dobu? To platí pořád stále. Věříte Ježíši? Začněte, vraťte se zpátky a začněte věřit úplně jednoduchou vírou. Věřte mu. Uvěřte mu. Věřte mu. Spolehněte na něj. Už přestaňte spolíhat a vymýšlet ty věci, které ty se snažíš. Bráníš tomu. On je na tvý straně. Přichází k tobě požehnání. Ale může přijít ještě víc. Protože ty mu tam bráníš. Demon bráníme, tak to je jako když tam se postavíš. Jak to může udělat? On chce. A je to jeho přání. Je to jeho vůle. Požehnání je živý. A když ti dojde, že požehnání je živý, tak je živý. Amen. Jseš živý Kristu Ježíši, anebo jseš mrtvý? Živý, že jo? Živý. No tak, haleluja. Tak jestli jsi živý, tak haleluja. Jsi vyskočil z toho hrobu, jako Ježíš Kristus, a haleluja, žiješ, ne? Haleluja. A jdeš a mluvíš o těch skutcích. Nikdo tě nemůže zastavit. Nikdo. Díky, pane. Nikdo a nic. Nikdo a nic. Nikdo a nic! A není nic! Co by tebe mohlo zastavit? Jenom a jenom ty sám se můžeš zastavit. To je pravda. Haleluja! Teďka vám nechám promítnout prezentaci, kterou máme tady připravenou pro vás. Hmm. Já mluvím v množném čísle, protože moje Pavla a Eliška jsou pořád se mnou. Haleluja. Amen. Víte, když se podíváte na mě, tak můžete vidět Elišku. Můžete vidět Pavlu, haleluja. Nám už tam chtěli ukradnout Elišku, protože je čistá, je typická nikaragujka, blondýnka, modrý vlasy, modrý oči. Já jsem černoch proti ní. Oni tam vlastně, až to dojde. Tinky znamená děkuju. Tinky. Mám tady ty letáčky a co vám chci s vámi sdílet, tak to je to, že vlastně abyste tomu pochopili, Assemblyans tam má na řece několik církví v různých komunitách. Je tam 16 komunit, kde pracujeme. Ty komunity jsou tak asi půlku komunit, 8 komunit, tam jsou katolíci a je tam nějaký evangelikální církev, nějaká evangelikální. A 8 komunit, tam jsou jenom čistě katolíci. Katolíci to je tak, že vlastně to je zrůzně namixovaný. A je to, lidi nás tam chtěli zabít, je to tam, nás nazvali několikrát antikristi a po nás šla, takhle šla takovýhle slovo a takováhle sláva šla pro nás a pro Ježíše Krista, že tam jsou dva bílí antikristi. A to je to, že ďábel se tě bojí. Ďábel se tě bojí. Kamkoliv ty jdeš, tak ďábel se tě bojí. Takže vlastně tam nakoukal lidem,
že my jsme antikristi, tak lidi tam jezdili po řece a mluvili o tom, že my jsme antikristi. Haleluja, sláva Bohu. Sláva Bohu, protože blahoslavené tvoje jméno. Amen. Haleluja, tady ty ztratíš, který vymažou tvoje jméno pro syna člověka. Haleluja. A takhle to šlo, a vlastně to, abych vám to řekl. Takže ty letáčky, tam jsou církve. Ale ta Assemblea de Dios, jak tam má několik těch církví, tak oni kážou a mluví se tam španělsky. Majagna mluví Majagna, jiným jazykem. Takže oni, když kážou, tak kážou ve španělštině. Jenomže spousta lidí jim nerozumí. Tenhle ten národ, tenhle ten kmen Majagna má tam asi 5000 lidí. Krásně můžete vidět boží lásku člověku. Že mu jde o to, aby těch 5000 duší bylo zachráněných. Aby skutečně bylo naplněno, že aby každý kmen, každý jazyk byl před trůnem Beránkovým. A proto vlastně my jsme zjistili, protože Pavla umí dobře španělsky, a zjistili jsme tu věc, že ty, co tam jsou, evangelíci, tak kážou španělsky a Majagna jim vůbec nerozumí. Oni vám odkojibou úplně všecko. Ale potom dělají se tam takový misijní cesty, že tam udělají na 2-3 dny. Díky Bohu za to. Ty, kteří rozumí španělsky, tak je to dobrý. Ale ty, kteří neumějí španělsky, tak nerozumí vůbec ničemu. Víra je ze slyšení. Víra je ze slyšení Božího slova. A každý národ, který nemá Boží slovo ve svém jazyce, tak vymře. Proto Bohu tak záleží na těch lidech. A nás tam poslal. Nemáme žádné školy. My to děláme skutečně na koleni. Pavla měla v srdci, my jsme tam odjížděli do Latinské Ameriky, překlad Boží slovo. Já zase mám rád kázat lidem, takhle v ulicích, ke skupinám, k jednotlivcům. Mně se to líbí. Evangelium je moje. A Bůh ti důvěřuje. Podle 1. Timotea ti Bůh důvěřuje a dal ti prostě evangelium. On ti důvěřuje. On ti dal evangelium a on ti důvěřuje a věří ti, že ty s tím evangeliem jdeš. On nám důvěřuje. Takže vlastně my jsme tam takhle přišli a otevřelo se nám tady to. Jezdí tam spoustu misí. Jezdí tam, jsou tam Američani, misie Para Cristo, to je velikánská organizace misií. A jsou dobře zastřešený a všecko. Mají svoje lodě, já nevím co. Když tam jdeme, tak si najímáme Fanor, to je motorista. A na to, abyste mohli plout, jdeme tomu, jak jste tam viděli ten přístav, možná vám to nepřišlo jako přístav, ale pro nás to je přístav. Neviděli jste přístav? Ne, to byl krásný přístav. A ty domky, co tam byly na těch vysokých nožkách, tak to jsou komentory, to jsou jídelny tam. Když jsme tam poprvně přijeli do toho Ayapao, tam nebylo světlo. Teďka už tam je světlo. Když jsme tam poprvně přijeli, tak tam nebylo světlo. Nebyla tam žádná elektrika, nic. Když jsme tam přijeli, jsme říkali, tak tady si nedám vůbec nic. Když dorazíte z Chinotegy do Ayapalu, do toho přístavu, tak jedete autobusem. Autobusem je to asi tak necelých 100 kilometrů a jedete to autobusem 9,5 hodiny. Nebože. Máte tady krásné spojení. Já jsem úplně nadšený z toho. Jsem do Olomouce ve čtvrtek, sedl jsem do vlaku. Já tam byl za dvě hodiny! Tokolik kilometrů! A tam necelých 100 kilometrů autobusem. Když je období dešťu, tak se dávají řetězy. A to poznáte katolíky od evangelikánů. Katolíci, ty křičeli, ty se křižujou. Santa Maria, Santa Maria. A evangelíci zvolou, svatá krev, svatá krev. A jak jedete, tak pane, praská, jdeme tomu, praskají řetězy a lítá bláto a brum, jo. Vám řeknou, vystupte si a to jsou zážitky. Aleluja, Bůh je dobrý. Takže z kinotéky, než dorazíte do toho přístavu, tak si užijete pěkně cestu. 9,5 hodiny, aleluja. Potom se musíte přespat a musíte si buď najmout nějakou loďku, anebo když to máte domluvený,
Není tam nějaký takový internet, jako jsme zvyklí tady, nebo že mu zavoláte, hele, Fanore, zajed, přijeď pro mě, už jsem tady, jo. Tam nic takového není, takže je to skutečně fakt na modlitby. Takže... A nebo, že pošlete po někom nějaký papírek, že to napíšete dopis a takhle se to pošle nějak přes někoho. Takže buď se takhle domluvíme s Fanorem nebo tak, takže přijde, jdeme tomu Fanor pro mě, takže tam na něj čekám. Taky se stalo, že jsem čekal přístavu 3 dny. Tu plantu, jak jste viděli, tak oni potřebovali, církev sama se potřebovala plantu, ale jako ten na elektriku. To je to na benzín. Generátor, Yamaha. Ano. Yamaha, ano. Takže vlastně přáli si to a tak jsme požádali partnery a přátelé a mohli jsme se prostě do toho zapojit a jim prostě dát dárek, semeno, prostě tu plantu, aby tam mohli mít církev, mohli mít tam na elektriku zapojit si ty věci, ty aparaturu a tak. Představte si to, to vám řeknu svědectví. Já jsem tam přijel, když oni akorát se modlili a potřebovali tu plantu, ale já jsem čekal 3 dny, 3 noci přístavu a říkal jsem si, kde ten Fanor je? Když jsem ho viděl, říkám, je, díky Bohu, já tě vidím. Úplně člověk zapomene na to, co vás napadlo ty celý 3 dny dlouhý a ty 3 noci, jo. Na to úplně zapomenete a jste úplně šťastní, že vidíte toho člověka, jo. A tak jsme tam dorazili s tou plantou a oni měli 5 svadeb. Bylo 5 svadeb, takže jsme tam přijeli, napojilo se to, jsme to hnedka potáhli, ten kabel, dali jsme tam žárovky, nakoplo se to, ten alternátor a my jsme tam normálně to, a bylo tam 5 svadeb. Čekali na ten generátor, aby mohly být svatby. A... Přesně tak, takže to tam jsme tam dorazili a byla velikánská sláva. Celou noc džunglí šla muzika, celou noc, haleluja. Takže co vám vážně chci říct, že tohleto jim tam uteklo. Oni tam kázali ve španělštině, ale úplně zapomněli na to, že jim rozumí majagna. Proto jsem říkal o tom, že jim jde víc o tom, aby rostlo jejich denominace. A ne o království boží. Protože království boží roste a zajímá se o duše. Tady v tom je velikánský rozdíl. Bůh se zajímá o člověka. A přesně i o ten jazyk, kterým on rozumí, kterým on mluví. Takže my jsme mohli uvidět tu boží lásku, že nás tady odsaď z Čech, Pavla Pražanda, máme jednu slepici, která nám dává vajíčko, máme papouška, Amazoňáka máme. Drahý papoušek u nás. Tam to lítá volně. Přivezte. Ta želva, jak jste viděli, tak ta měla asi tak 40 let a byla velmi dobrá. Jestli mezi vámi jsou někteří ochránci zvířat, prosím vás, odpuste mi. Perdona. Neříkám to, nechci to jako zlehčovat nějak to, protože tam to takový je, jedí se tam v opice, když tam někdo trefí opice, tak se sní, papoušky mají tam jako kuřátka, no, vidíte, tam malý, velký, je to, fakt pracujeme, víte co, já jsem o tom nikdy nepřemýšlel, že by Bůh si použil obyčejného člověka. Skutečně, podle vzdělání světa nemám nic, moje žena taky ne, když jsem chtěl, já jdeli na misi, já jsem měl od začátku touhu jít na misi, když jsem se setkal s Pánem Ježíšem. A když jsem byl v církvi a byl tam misionář, tak jsem hledal každý slovo. Tak jsem hledal nějakou misijní školu. Jedna misijní škola chtěla po mně vzdělání, které já jsem neměl. Já jsem měl jenom 9 tříd. Další misijní škola chtěla po mně zase tolik a tolik financí. Já jsem na to neměl finance. Moje žena měla na vzdělání, ale na finance taky ne, protože si vzala mě a já jsem měl samý druhy. Takže Pavla si vzala člověka, který měl samý dluhy. To je odvážná žena. Skutečně, Pavla je odvážná žena. Odvážná. A mimořádná. Fakt mimořádná. A potom byla další. A tam bylo zase, že chtěli... Jedno bylo vzdělání, finance a ještě bylo jedno. Jazyky. Moje žena umí anglicky i španělsky. Má dobrý dar od Boha na jazyky. A jí to baví. Mě to nikdy nebavilo. Já jsem byl takovej rebel, když jsem byl daleko od Boha.
Víte, ale co udělá Bůh, můžete vidět Ježíše. Amen. Víte, takže já jsem hledal biblickou školu a najednou potom jsem se dozvěděl o jedné biblické škole, která byla přesně na míru pro mě. A takhle to je i pro každého z nás, že Bůh má přesně na míru, jaký má s tebou záměr, jestli to je v podnikání, nebo v tom, nebo v tom, nebo v tom, to je úplně jedno. Tak to je přesně na míru pro tebe. A je to, ty si oblečeš boty, do toho vlezeš do bot a říkáš, tyjo, to jsou boty. Tyhle ty, já chci chodit na těch botách a já je nevyměním za nic. Haleluja. Haleluja. Proto vás pozbuzuju, že třeba se vám budou zdát věci, že to nebudete vidět ze začátku. Nebo to neuvidíte vůbec, ale to je o víře. A proto. Abraham uvěřil a proto. Amen. Víra má skutek. Haleluja. A takhle my jsme přišli do té Latinské Ameriky, do Nikaraguji. Tam potom nás Bůh přivedl tam a my jsme jezdili po té Nikaraguji. A hledali jsme místo, kde máme být. První místo, když jsme přišli do San Andrés na Koku, Pavla prohlásila, tady mě už v životě nikdo neuvidí. Co bylo první, že jsem hnedka vyválila v blátě. To je upřímný. Fakt. Víte, byli jsme, ve slova života Praha, přišli sourozenci Kristu, my jsme odjížděli, my vám chceme koupit dobrý boty do džungle. Oni to udělali, koupili nám dobrý boty do džungle, fakt dobrý. Víte, jenomže ty boty do té džungle, to my máme asi naše představy, co je vhodný a co není vhodný, jo. Tam jsou vážně nejlepší holinky. Holinky? Obyčejný holinky. Holinky, fakt holinky. Mě tam ty boty praskly za chvilku, co dávali na to tady záruku, já nevím jak. A najednou, když vážně si vezmete věci do terénu, tak vůbec nevyžádali ten terén, ty nějaký materiál, že jsou takový ex, jo? Jako, že potřebujete mít dobrý foťák, extrémní podmínky. Takže ty boty vůbec do nějakého extrémních podmínek vůbec nebyly. A psali to jako, že to jsou dobrý vojenský boty, já nevím co. Vůbec, ty nám praskly. No ale co, takže Pavla šla, šli jsme na shromáždění večer, a Pavla měla holinky, ujeli jí nožky, jo. Měla sukni, ona vypadala jako selka, jo. A ještě se vyválila tom blátě. Takže já jsem jí takhle mi zvedal, špinavá byla od toho bláta, to je nejhorší, co může být, že jste špinavý, teďka to je to zalepený, takže teďka co s tím, no prát jedně do řeky. Ta řeka je fakt špinavá a víte, co vám řeknu, je tam mnohoženství, muži tam mají mnoho žen a je to tam hodně drsný, ženy tam mají těžký život, ty se starají vlastně o chod celé rodiny, mají tam ženy, děti 7, 8, Elida, ty asi tak 33 let, ona to neví přesně, protože když vlastně maminka letěla s rodným listem Elidy, tak to letadlo spadlo na zem a schořelo, je maminka s tím, i s rodným listem, takže ona akorát ví, že se narodilo, když bylo období dešťů, a období dešťů trvá 3/4 roku, jo. Takže ona akorát asi ví odhadem, kdy se narodila, jí asi 33 let, první dítě měla ve 13 letech, Elida. Má 7 dětí. Fano, jak se tam viděli, tak on je o něco staršímu, tak asi 40. To je pastor ze Samasky. A normálně ženy tam mají tak 12 i 10. I setkali jsme se i s 20 dětma. 20 dětí. Tam byl manželský pár. Ten manžel sám odrodil těch 20 dětí. Porodí. 20 dětí! Haleluja! Jsou to věci pro nás nepochopitelné, ale co je to skutečně, je to o lidech, je úplně jedno, kde se, nikdo může říct, tohle to jsou zvláštní věci, tak a tak, ale teď, my nejsme o tom, aby jsme srovnávali, co je dobrý a co je špatný, jak my to můžeme vědět. Rozumíte mi? Amen. Tam teďka přicházejí, Pavla, když chce koupit něco Elišce, tak se modlí, protože tam žádný hračkárny nejsou. Tak se modlí a je tam americký bazar. Tak se Pavla modlí a potom tam jde. A aby, když to na Pavku hodně padá, tak ti řeknu, běž na kluku ven a já hlídám malou. A tak jsme s Eliškou doma, hrajeme třeba s fotbal, jo. Má ráda, se to líbí. Ti budou dva roky, to musí jít úžasně hrát. Ano, hlavičky dává. Tobě. To mi dává, přesně. Nedávno, je to asi tak pár dní, co mi rozbává to dělá. Na postýlce.
Oni lavičku, jo. Aleluja. Takže vlastně to, takže jde Pavla a jde do toho sekáče amerického a najednou tam se asi vybere něco v tom, v té hromadě. Nějaký šaty pro Elišku, hezký, anebo tam je nějaký hračky, už jako ze státu, které tam poslali. Tak to Pavla koupí za nějaký peso, jo? Tam mají kordoby, jo? Tomu říkají pesa. Takže Pavla přiběhne domů a říká, mám, co jsem chtěla. Jo? A tak vážně, i to, skutečně je to o víře a o důvěře Boha. Tady jdeš a koupíš si, co chceš. My jsme sem přijeli a jsme úplně koukali, jsme říkali, samoobsluze, tady je minerálky různý, perlivá. Médio perlivá, že bez per, bez bublinek, takovýhle rozdíl, takovýhle, a ještě takovýhle chutě. Saláty. My jsme přilítli do Amsterdamu a říkám, Pavle, prosím tě, bych si něco dát, nějaký jídlo. Malá Eliška usnula, tak jsem byl v kočárku s ní, s kočárkem s ní a říkám, bych si dát nějaký jídlo. A Pavla viděla asi 3 nebo 4 druhy pici. A když to viděla, tak se rozplakala a utekla odtamtud. Víte, Je to hodně jiný, je to hodně jiný. A vlastně když člověk něčem je, tak ani neví, co vlastně všechno má. Člověk ani neví, co má. Já když potřebuju jet, protože my auto nemáme, takže vlastně jezdím autobusem a když jedu autobusem, tak to je do Matagalpy, to je 30 km a jedu tam hodinu a půl autobusem po nový silnici, hodinu a půl tam, hodinu a půl zpátky a teďka ještě nakoupím, co chci, tak tam jdu pro jogurty, když je mají, nebo sýr, mají tam nějak, takže jsme za tohle to fakticky rádi, jo. Takže přijedu a Pavka má ráda sýry, nebo jogurt, tak si dává ten bílej, ten čistě bílej, co tady máte, jenom čistě bílej, tak do toho si dá trochu cukru, nebo med, jo. Víte, je to hodně úplně jiný, je to jiný, fakt je to všechno, to je jiný. Buďte požehnaný, buďte rádi, kde jste, buďte rádi za to, co máte. A nepřemýšlej nad tím, co bude zítra. Dneska je den. Ježíš říká, nestarejte se o to, co budeš zítra si oblíkat. Co budete jíst. Jednoduše. Sloužíme dobrýmu Bohu. Máme dobrýho Otce. Haleluja. Sláva Bohu a sláva Ježíši. Pojďte, postaňme a dáme mu potlesk pořádný. Haleluja. Máme pro vás, to je pro vás, abyste to mohli vidět. Tady na těch letáčkách. Jo. To jsou ty letáčky, třeba. Tady jsou letáky. Tady jsou, je to evangelizační. To jsou letáčky, které jsou o jménu Ježíše Krista. Jsou tady i odkazy, abyste mohli vidět, že to stojí na Božím slově. Jsou to letáčky dělané, aby oni tomu porozuměli. Je to dělané tak asi 80% je tam čistý Boží slovo. 80% je tam Boží slovo. A je to dělaný tak, aby tomu oni porozuměli. Oni jsou, nejsou složití lidé, jsou jednoduchí. A jsou hladovci. Teďka vám řeknu svědectví. Několik svědectví. Lidé, oni nevědí, kdy já se tam dostanu, jak tam přijedu a jak tam budu dlouho a zase jak odpluju. Protože nám jde kolikrát je o život. A člověk potřebuje mít moudrost a já se dostávám do různých komunit a to chození po těch komunitách ještě je to dost náročné. Fyzicky, duševně, psychicky, fakt je to a to chodím sám. Takže vždycky mám někoho, ten je u loďky a já mám brašnu a už chodím a jdu. Máme i Bible, protože jsme byli tady Gideoni, takže můžeme i rozdávat Gideonky a dostáváme i celý Bible pro ty, kteří umějí španělsky. A vlastně, co jsem vlastně chtěl vám říct, a vlastně tohleto je vlastně jak chodíme, že oni ty lidi teďka se ptají, kdy zase přijede ten bílej. Oni mě říkají čele. Jsem bílej, tak mě říkají čele. Čele. Kdy zase přijde čele. Kdy zase přijde čele. A docela zazali do ty samasky a říkají, kdy přijde se ten čele. My máme otázky, my se chceme ptát. Oni chodí za Elidou a ptají se. Oni se víc a víc se ptají a zajímají se. A říkají, kdy zase přijede. My ho zase chceme vidět.
My chceme víc. My chceme víc. Lidi tam rostou. Rostou tam církve, lidi tam rostou církve. Ta Samaska jde teďka nahoru. Fanor, z Fanora tam udělali vedoucího pro celou tu Ovas Bosauvas. Fanor, jednoduchý, prostý člověk, tam udělali z něj vedoucího pro celou Bosauvas. To je rezervace nějaká velká? To je rezervace. Rezervace, abyste tomu porozuměli. To není pro zvířata, to je pro Indiány. To je pro Indiány a jsou tam i zvířata. Co je, abyste tomu porozuměli, je Amazonka, to jsou plíce světa, že jo, to znáte. Rezervace Bosauvas jsou také plíce světa, ale jsou daleko a daleko menší. Takže je to panenská příroda tam. Tohle je pro vás. Děkujeme. Sláva pánu. To je mocný, že? To je mocný. Haleluja. Že jsi přijel, že jsi udělal čas a budeme se modlit ještě za vás určitě a potom ještě bych chtěl, jestli byste znovu pustili ty fotky. Jestli chcete, tak tam ještě jsou, jestli chcete, tam jsou nikaragujské ženy a potom tam je ukolébavka a to je, maminka zpívá ukolébavku svýmu dítěti, jestli chcete. Určitě. Tak někteří se budou dívat, někteří budou jíst a tak, takže může to tady běžet. Takže pustíme ještě video. Můžete zůstat, jak jsme říkali, bude tady polévka. Za chvíli už budeme také přinášet to grilované maso. Kdo z vás chcete se jít podívat na to grilování, tak můžete venkem normálně vyjít a jít na školní zahradu a tam najdete Zdeňka, který ochotně griluje. Můžete si dát přímo tam, anebo potom tady jíst. My máme naplánováno na odpoledne, uvidíme podle toho, jak budeme chtět, ještě jeden film. Takže určitě budeme mít úžasný čas, takže Bůh vám žehnej. Těším se na příští neděli. A pojďme ještě vztáhnout ruce k Zbyňkovi a budeme mu žehnat pro ten čas tady v Čechách. Pojď k nám ještě. Aleluja. Pane, my ti děkujeme za dostatečnou rodinu. My se modlíme za ně, my ti děkujeme za tvé požehnání na ní, pro tvé zaopatření ve jménu Ježíš. Pane, ty naplňuješ všechny jejich potřeby slavně podle svého bohatství. Sláva buď tobě za partnery, za spolupracovníky, sláva tobě za tělo Kristovo. Díky, Pane, že jsme v jednom duchu, ve víře Evangelia, že spolupracujeme s tebou, Otče. A my teďka uvolňujeme tvé požehnání do této rodiny. Tvůj pokoj, tvoje odpočinutí tady pro ten čas v Čechách a taky tvoje zaopatření a tvoje zmocnění pro ten čas, který je před nimi zpátky v Nikaragui. Chválíme ti. Šembande, šekedi, ve jménu Ježíš. Pane, my ti děkujeme za jejich ochranu, Pane, my ti děkujeme za jejich ochranu, haleluja, kdekoliv, Pane, my ti děkujeme za ochranu Elišky, za ochranu Pavlinky, za ochranu Zbyňka, Pane, my ti děkujeme, haleluja, kamkoliv jde, kamkoliv, Pane, ty jeho nohy, že to jsou krásné nohy, které nesou evangelium pokoje, tak my ti děkujeme, Pane, že ty ho chráníš, ať je na řece, ať je mimo řeku, ať je kdekoliv, Pane, my ti děkujeme za tvoji nadpřirozenou ochranu. A my vzýváme to jméno Ježíš v životě těch lidí tam, Pane. My ti děkujeme, že ta řeka života, která teče z trůnu, že se tam víc a víc rozlévá a že víc, Pane, lidí může přijmout tebe, může přijmout ten věčný život, že se dostane do nebe, Pane. My jim ženáme ve jménu Pána Ježíše Krista.